že jeďme, pičo. To je ta R25, ne, jak se svištíte. To je krása. Lost Battle, proč to? Špatně vyspal nebo co? Ještě akorát ustřelil po tom LCčku. Je na hovno, že se objeví jejich spotter a všichni se zastaví a pálí do něj. Můžu zkusit. Mě zajímá, k čemu ten tank byl v reálu dobrý, ty vole, když byl tak rychle, jak je to taky takhle jako... Čau debile. Cože? Co? Že jsi mi jde trefil, vole, já nevím, počkej, kurva. No ty krávo. Čemu to jak dostávám, ty vole? Žeru. Enemy armor is damaged. Já se stoupnu před tebe. Stuck here. Prosím tě, oni mě šimej, ty vole. Enemy is hit. Zas mě něco šimro, prosím tě, to jako... Já nevím, jako, to je jako když měl blechy na těch zádech a znova, jako, to je... No, to je nějaká rtinka, bro. Ale jesko. Enemy armor is damaged. Pojď, slebíčku, pal. Střelil jsem do vany a si to střelil po Prosím tě, mě furt něco šimrá, jo. Immobilized. One of our tracks is damaged. Enemy armor is damaged. We lost a Protože track. oni po mně střílejí všichni, jo, takže... Docela bych potřeboval, já jsem detraknutý na oba pásy teďka mimochodem. Lose the track. Střelil. Ty vole, chlebíčku, ale už je to vážný. Enemy Takže vehicle ostatní nevidím, destroyed. ale... Ale už je to fakt vážný, potřebuju pomoct. Poslal se přede mě, pojď, prosím tě, teď už je to fakt vážný. No jesko, ty vole, zasraný zase. Nice, ty vole! Pojď, jedem, já tady si jdu z kopce, protože tohle nemá pro mě smysl. Tamhle byl, hele. 140, já jsem na ránu teďka už. Tak moc nejezdí dopředu. Pro co je? Ježiš, sorry, ty vole, tady nikdo je, ty vole. Kolik je schovaný, tak No víčku, pojď přede mnou, prosím tě. Já jsem fakt na ránu už teďka. Dáme ten jak Panther tam. Mám ho. We didn't penetrate their Ty armor. vole, no tak, já jsem ho nepropáral, jo. Jeden blbě, ty vole. Pojď sem. Just kill me, I'm not playing this anymore. Čel se krejem, ty vole, tak to ne. Tohle je fakt hustý. Ty vole. Děvka je. Jak budou ty jevy, budou na té pravé straně, se vsadím. Jak je ta jedna, tak pod ní budou ty další. No jo, dřevorubci to nejedu. Tak jo.
piče, to byla hra, ty vole. On se ho vycípali, ty. No, to je bojnej. On mi se toho psal dok. Čau debil, ani nevíš,